Dobrý den, přátelé! Je úterý 25. dubna a ze studia Kalich se hlásí pořad, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A protože tento pořad nemá úvod jako monitor, neprodleně se ponoříme do mediálního prostoru. A dnes začneme takto. V Číně dochází trpělivost s americkými zločinci. Čína začala na nátlak USA reagovat přesně a chirurgicky. Čínská retorika je stále tvrdší. Není náhoda, že Rusko náhle začalo prověřovat Tichomořskou flotilu. Článek přinesl cz24news, původně Cargat, přeložený do slovenštiny a já si to převedl do češtiny. Spojené státy pokračují v organizování různých zahraničně politických provokací proti Číně a nutí čínské vedení k nepopulárním rozhodnutím ohledně situace s Tajvanem. V rozhovoru pro spravodajský portál Czargrad to řekl Dmitrij Drozdenko, šéf-redaktor internetového portálu Arsenál vlasti. Připomeňme, že Spojené státy navzdory varování Číny nadále poskytují Tajvanu vojenskou podporu. Takováto zahraničně politická rozhodnutí Washingtonu nutí Peking přijímat ta nejdrastičtější opatření. Již nyní můžeme říci, že trpělivost čínského vůdce Xi Jinpinga může brzy dojít. Podle odborníka se americká vláda snaží vyprovokovat Čínu k aktivním vojenským operacím s cílem vyřešit tajvanskou otázku. Taková past, kterou na Čínu nastražili Spojené státy, vyvolá velký požár, který bude pro Washington mimořádně výhodný. Američané skutečně potřebují další konflagraci, které se mohou účastnit nepřímo bez přímého boje. Oslabením protivníka doufají, že posílí svůj dolarový a průmyslový potenciál. Peking uvalil sankce na zbrojní giganty Lockheed Martin a Raytheon, Údajně za dodávky zbraní na Tajvan. To však de facto znamená úder dodavatelským řetězcům amerického vojensko-průmyslového komplexu, který je závislý na dodávkách drahých kovů z Číny. Nedostatek drahých kovů již loni vedl k výpadkům ve výrobě stíhaček F-35. Za rok jich bylo vyrobeno méně než 90 na místo plánovaných 150. Jeden letoun F-35 spotřebuje 400 kg kovů a Čína ovládá 90% trhu. Peking označuje politiku USA za technologickou blokádu Číny. Čína reagovala tím, že vytlačila zahraniční auditorské firmy ze země a obvinila je z předávání tajemství západním spravodajským agenturám. Útokům byl vystaven také polovodičový průmysl, na který USA uvalili sankce. Výrobci čipů, jako například Intel, jsou přitom na čínském trhu silně závislí, takže Čína na ně má páky. Další na řadě jsou omezení vývozu lítia a hotových baterií. Čína ovládá více než 80% trhu se solárními panely a bateriemi pro elektromobily. Bez účasti říše středu mohou současné zelené reformy na západě vyjít v Nimeč. V budoucnu bude Čína tlačit na odchod západních společností z Tajvanu, které tam během neustálých vojenských cvičení omezují svou přítomnost. To již nyní způsobuje současné vládě na Tajvanu ekonomické problémy a může vést k její porážce ve volbách, po níž bude mít Peking možnost pokojně začlenit ostrov do Velké Číny. Čínská retorika přitvrzuje, není náhodou, že Rusko najednou začalo prověřovat tichomořskou flotilu. Rusko a Čína se možná brzy dohodnou na důležitých otázkách dvoustrané spolupráce ve vojensko-technické oblasti. K tomuto závěru dospěli novináři portálu Cargrad, když komentovali návštěvu čínského ministra obrany Li Shang-Fua v Moskvě. Analytici poznamenali, že návštěva Li Shang Fua se z nějakého důvodu schodovala s aktivními cvičnými manévry ruské flotily. Lze předpokládat, že Rusko může Číně poskytnout vojensko-technickou pomoc v rámci vojenské operace na vrácení Tajvanu. Lodě tichomořské flotily, které se účastní nálého prověřování, mohou být využity k plnění určitých úkolů v azijsko-pacifickém regionu. Novináři spekulují, že lodě ruského námořnictva mohou převzít dohled na čínskými vojenskými zařízeními ve východočínském a jihočínském moři. Pravděpodobně budou nasazeny k hlídání čínského pohraničního pásma během aktivních operací Pekingu souvisejících s návratem Tajvanu. Retorika Pekingu je stále tvrdší. Si Jinping veřejně vyzval čínskou lidovou osvobozeneckou armádu, aby zintenzivnila přípravy na skutečný boj. Pokud bude zahájena zvláštní vojenská operace na Tajvanu, může námořní pěchota v Tichomoří převzít kontrolu nad všemi kritickými námořními komunikacemi Číny a zaručit jejich neporušenost, čímž se uvolní celá čínská flotila pro operace na Tajvanu autoři. A na řadě je RIA novosti. Bílý dům se v radě bezpečnosti OSN snažil vysvětlit neudělení výs novinářům z Lavrovova doprovodu. Koordinátor strategické komunikace Bílého domu John Kirby se snažil ospravedlnit poté, co nevydal víza pro návštěvu sídla OSN v New Yorku novinářům ministra zahraničí Sergeje Lavrova. Ruská státní média jsou orgány propagandy. Myslíme si, že je důležité hájit svobodu tisku, nezávislost tisku, aby mohl svobodně vykonávat svou práci, uvedl Kirby pro CNN. Na otázku, zda se USA obávají následků pro korespondentalist Wall Street Journal Evana Gerškoviče, který byl v Rusku zatčen na základě obvinění ze špionáže poté, co nevydal víza Lavrovově novinářské skupině, který by odpověděl, že Američan není špion, ale reporter. Tuto zprávu budeme vysílat i nadále, dodal mluvčí Bílého domu. Američtí představitelé v debatě o svobodě médií ignorují, že vláda USA prostřednictvím struktury Global Media Agency financuje hlas Ameriky. Rádio Svoboda a další organizace, které jsou v Rusku uznávány jako zahraniční agenti. Pro současný fiskální rok je k dispozici 1 miliarda dolarů s celkovými výdaji 341,75 milionů dolarů. Korporace pro veřejnoprávní vysílání dostává na nadcházející fiskální rok rozpočtové prostředky ve výši 525 milionů dolarů, přičemž pod její záštitou působí rozhlasová stanice NPR a televize PBS. Tisková mluvčí Bílého domu Karin Jean pierreová při náznaku vazeb NPR na stát před nedávnem prohlásila, že nemá žádné pochybnosti o nezávislosti novinářů stanice. Lavrov dnes přicestoval do New Yorku, aby zahájil zasedání Rady bezpečnosti OSN, ale pracovníci médií, kteří se chystali pokrýt ministrovou práci, nedostali do USA víza. Den předtím jeden z ruských diplomatických zdrojů uvedl, že američtí novináři budou z této situace na nejvýš nesví. Zároveň označil obavy USA o Gerškoviče za imaginární, protože jinak by ruští novináři nebyli obtěžováni. V březnu byl v Jakatinburgu zadržen Evan Gerškovič, dopisovatel moskevské redakce amerického listu WCG. FSB ho podezřívá ze špionáže pro americkou vládu. Podle ruské tajné služby američan schromažďoval informace tvořící státní tajemství o činnosti jednoho z podniků ruského vojensko-průmyslového komplexu. Lefortovský soud v Moskvě ho na dva měsíce zatkl. Prezident tův mluvčí Dmitrij Peskov uvedl, že Gerškovič byl chycen při činu. Mluvčí ministerstva zahraničí Maria Zacharová zdůraznila, že Gerškovičova činnost v Jekaterinburgu neměla nic společného s novinařinou. Podle ní to není poprvé, co byl status zahraničního zpravodaje, novinářské výzum a akreditace zneužity cizinci v Rusku k zakrytí aktivit nesouvisejících s prací v médiích. A nyní se podívejme, jak Evropská unie zase perlí. Na portálu Infobrix je uveřejněna úvaha nezávislého geopolitického a vojenského analytika Dago Bosniče. Námořnictvo EU se utká s Čínou kvůli Tajvanu. V dalším kroku, který má upevnit postavení Evropské unie jako geopolitického přívězku Spojených států, šéf její zahraniční politiky Joseph Borel otevřeně prohlásil, že chce, aby ozbrojené síly nebo v tomto konkrétním případě námořnictva zemí EU hlídkovali ve stále spornějším tajvanském průlivu a pomáhali chránit, v uvozovkách pomáhali chránit, Tajvan. Borel tento plán poprvé podrobněji popsal v názorovém článku, který napsal pro francouzský týdeník Journal Dimanche. Trval na tom, že mír a stabilita čínské separatistické ostrovní provincie má pro EU zásadní význam. Borel rovněž dodal, že ostrov se nás týká z hospodářského, obchodního a technologického hlediska a zopakoval, že je naléhavě nutné, aby námořnictvo EU zajistilo jeho ochranu. Borelova přesná slova zněla: Vyzývám námořnictvo v tomto smyslu EU. Aby hlídkovalo v tajvanském průlivu a ukázal tak závazek Evropy ke svobodě plavby v této naprosto klíčové oblasti. To přišlo jen několik dní poté, co delegace USA, včetně většiny jejich vojenskoprůmyslového komplexu, oznámila, že navštíví Tajvan a bude jednat o jeho obraně. Ještě zajímavější je, že Borel zmínil ekonomický, obchodní a technologický význam Tajvanu. Což se dokonale shoduje s tím, co nedávno řekl republikánský kongresman z Texasu Michael McCall v rozhovoru s Chuckem Todem z pořadu NBC Meet TPS, který byl tázán, proč by USA měli bránit Tajvan. McCall bez opalu prohlásil, že USA by šly do války kvůli čínské oštěpnecké ostrovní provincii na základě ochrany světových dodávek polovodičů. Ačkoliv se rychle vrátil k oficiálnímu vyprávění poté, co se ho Tot pokusil objasnit. Borelovi poznámky jsou však podstatně důslednější, protože McCall navzdory svému mimořádně vlivnému postavení předsedy zahraničního výboru sněmovny reprezentantů zahraniční politiku USA přímo nereformuje. Na druhou stranu je Borel jedním z nejvyšších představitelů problémového bloku a taková prohlášení jistě nebudou v Pekingu přijímána příliš vlídně. Čína se nikdy nevněšovala do vnitřních záležitostí žádného členského státu EU, což je v příkrém rozporu s Bruselem. EU se naopak přímo vněšovala a stále vměšuje do otázek Hongkongu, Xinjiangu a nyní i Tajvanu. Všechny tři oblasti jsou čínskými provinciemi s různou mírou autonomie a Peking je oprávněně považuje za záležitost svých vnitřních záležitostí. Borelova, při nejmenším kontroverzní prohlášení, se zdají být příznakem velkého a rychle rostoucího rozkolu mezi EU jako geopolitickým subjektem a jejími vrcholnými členskými státy. Šéf diplomacie EU se možná snažil najít protiargument k nedávno zveřejněnému postoji francouzského prezidenta Emmanuela Macrona, který na začátku měsíce prohlásil, že EU si v podstatě hledí svého, stará se o své vlastní četné problémy a Čínu nechává na pokoji. Macron tehdy po návštěvě Pekingu, kde se setkal s čínským vedením, včetně samotného prezidenta Sy, Zdůraznil, že Evropa nesmí být vazalem, přímým vazalem politiky USA vůči Tajvanu a že musí dosáhnout cíle z vlastní strategické autonomie. Paradoxem by bylo, kdybychom přemoženi panikou, uvěřili, že jsme jen následníky Ameriky. Prohlásil Macron a dodal, je v našem zájmu urychlit krizi na Tajvanu. Ne. Nejhorší by bylo myslet si, že my Evropané se musíme v tomto tématu stát následovníky a přebírat agendu USA a přehnanou reakci Číny. Pokud se napětí mezi oběma velmocemi vyhrotí, nebudeme mít čas ani prostředky na financování naší strategické autonomie a staneme se vazaly. Tradičně rusofobní Polsko to vzalo jako přev kapitulace před Putinovým spojencem Čínou, neboť Varšava je v EU věrným zastáncem zájmu Spojených států. Polský premiér Mateusz Moravěcky nedávno zatratil Macronovi kontroverzní výroky na adresu Pekingu, které pronesl těsně po setkání s prezidentem Sy. Moravěcky se tehdy otevřeně vysmál výzvě francouzského prezidenta ke strategické autonomii. A i když Macronův postoj lze jen stěží, kdy považovat za pročínský, pokud měl vůbec upřímné úmysly, přesto je ve Varšavě i jen náznak čehokoliv, co by mohlo být vzdáleně považováno za protiamerické virtuálním kacírstvím. Jak již bylo zmíněno, jen to posiluje představu o tom, jak je EU rozdělená. Jak již bylo řečeno, Borelovi komentáře samozřejmě slouží jako protiváha Macronova postoje, ale způsob, který si k tomu nejvyšší diplomat EU zvolil, je z geopolitického hlediska tak nerozumný, jak jen může být. Jak má Peking na takovou retoriku reagovat, zejména ve světle amerických plánů dodat vládě v Taipei 400 protilodních raket a urychlit dodávky dalších zbraní v hodnotě přes 19 miliard dolarů? A to nemluvím o faktickém formování v uvozovkách globálního NATO, nebo přinejmenším jeho azijsko-pacifické verze v podobě AUKUS, do níž by se v určitém okamžiku mohli aktivněji zapojit i další vazalové a satelitní státy USA, včetně samotné EU. Ve spojení s agresí NATO vůči Rusku lze označení zahraničně politického rámce politického západu za nerozumné označit pouze za slabé slovo. A teď je tu kosa Zostra Petra Vlka. Můžeme prosím přestat srovnávat ruskou ekonomiku s italskou? Z National Interestu jsem přebíral na posledy minulý týden. Nezbývá, než tak učinit znovu. SEš mě totiž upozornil na moc zajímavou stať tohoto portálu, týkající se západní ekonomické arogance ve vztahu k Rusku a především jeho ekonomice, která se za rok a skoro půl bezprecedentních sankcí ukázala být daleko robustnější, než si kdy na západě představovali. Ale dost řečí. Článek můžeme, prosím, přestat srovnávat ruskou ekonomiku s italskou. V oblasti zahraničně politického diskurzu bylo jen málo kliše více rozšířených nebo zavádějících, než často citované srovnání ruské ekonomiky s tou italskou. Fráze, kterou poprvé stvořil senátor Lindsey Graham v roce 2014, byla západními tvůrci politik a komentátory používána jako tupý nástroj, z čehož vyplývá, že ruská ekonomika je slabá a bezvýznamná ve srovnání s kolektivní silou západu. Tento narrativ depresivně informoval a formoval náš přístup k Rusku a je nejvyšší čas, abychom ho opustili. Neboť kdyby byla ruská ekonomika tak malá a nevýznamná, jak naznačují statistiky, jak by mohla odolat sankcím, které na ní byly uvaleny? Proč se nepodařilo naplnit prohlášení prezidenta Joea Bidena, že ruská ekonomika se smrskne na polovinu? Neřekl francouzský minister financí Bruno Le Maire francouzské rozhlasové stanici, že cílem západu je vyvolat kolaps ruské ekonomiky a srazit Moskvu na kolena? Jak se národu s ekonomikou údajně velikosti Itálie podaří uplatnit takový globální vliv až do bodu, kdy ministrině financí USA Janet Jelenová nedávno prohlásila, že západní sankce sami o sobě ohrožují hegemonii amerického dolaru. Co s výrokem senátora Grahema? Na papíře se zdá přesné, Rusko i Itálie jsou si blízké, pokud jde o nominální hrubý domácí produkt neboli HDP, což je od druhé světové války preferovaná metoda měření ekonomické velikosti a síly země. Toto číslo je vytvořeno určením celkových nákladů a veškeré zboží a služby buď vyrobené nebo prodané v dané zemi v daném časovém rámci. Podle údajů Světové banky byl normální HDP Ruska v roce 2013. Kolem 2,29 bilionů dolarů, zatímco italský byl kolem 2,14 bilionů dolarů. Ještě v roce 2021 byl nominální HDP Ruska kolem 1,78 bilionů dolarů, zatímco italský činil 2,11 bilionů dolarů. Chyba v tomto srovnání však spočívá ve spoléhání se na samotné měření nominálního HDP protože nezohledňuje směné kurzy a paritu kupní síly, které reflektují životní úroveň a produktivitu a odtud blahobyt na hlavu a důležité je využití zdrojů. Renomovaný francouzský ekonom Jacques Sapir poukázal na nedostatečnost této metriky a tvrdil, že ruský HDP, měřený v paritě kupní síly, 3,74 bilionů amerických dolarů v roce 2013 a 4,81 bilionů dolarů v roce 2021 je blíže německému, což je 3,63 bilionů dolarů v roce 2013, a 4,013 bilionů dolarů než v Itálii. Tam je to 2,19 bilionů dolarů v roce 2013 a 2,74 bilionů dolarů v roce 2021. To je zásadní rozdíl a je matoucí i znepokojující, že tolik lidí nadále papouškuje srovnání mezi Ruskem a Itálií. Ale ani čísla paritní kupní síly plně nevystihují význam ruské ekonomické síly. Sapir dále rozvířil svou analýzou v eseji pro časopis American Affairs a poznamenal, že měření parity kupní síly ještě nemusí odrážet skutečný význam ruské ekonomiky, když jsou sázce strategické a geopolitické otázky. Sapir poznamenává, že v posledních 50 letech v západních ekonomikách stále více dominují sektory služeb, které, i když přispívají k výpočtům HDP, ztrácejí v době konfliktu na významu. V takových situacích je důležitá produkce fyzického zboží a podle tohoto měřítka je ruská ekonomika nejen silnější než německá, ale také více než dvakrát robustnější než francouzská. Kromě toho dominantní postavení Ruska v globálním obchodu s energií a komoditami, protože je klíčovým producentem ropy, plynu, platiny, kobaltu, zlata, niklu, fosfátů, železa, pšenice, ječmene, pohánky, ovsa a dalších, mu zajišťuje značnou páku na trhy a ekonomiky, díky čemuž je méně náchylná k sankcím a méně snadno se nechá zastrašit západním tlakem. Tato realita je atraktivní pro mnoho národů na globálním jehu, které se zdráhali podporovat Ukrajinu v jejím boji proti ruské agresi. Senátor Graham sice udělal významnou chybu při nasazování ekonomického srovnání Rusko-Itálie, ale lze mu to snad odpustit, protože je to politik. Totež se však nedá říci o řadě ekonomů a expertů na zahraniční politiku, kteří opakovali linii v průběhu let až po současnost včetně. Přetrvávání rusko-italského mýtu mezi tolika odborníky však možná není překvapivé vzhledem k přitažlivosti sektorů služeb na západě. Velkolepý růst těchto kapitálově náročných sektorů, spolu s jejich nominálním bohatstvím a produktivitou, vedl mnohé ve Washingtonu a různých západních hlavních městech k tomu, že je nejen přijali, ale také politicky, kulturně a ideologicky preferovali. My, američané, jsme ovzláště hrdí například na úspěch našich technologických gigantů jako hnací síly inovací, růstu, národní prestiže. Internet a různé aplikace, které skvétaly na chytrých telefonech, jsou mnohými považovány za neodmyslitelně demokratizující, účinně sloužící jako kanál pro americké hodnoty a zesilovač národních zájmů Spojených států. Tato láska k sektorům služeb má za následek tendenci pohlížet na průmyslová odvětví náročná na pracovní sílu minulosti, energetiku, zemědělství, těžbu zdrojů, Výrobu jako zastaralé relikvie. Ale tato zkreslená perspektiva nás zanechala nepřipravené na svět, ve kterém má hmotné zboží opět zásadní význam, jak dokazují naše zkušenosti tváří v tvář na Ukrajině. Konflikt odhalil znepokojivý nedostatek výrobních kapacit ve Spojených státech. V Evropě Spojené království poznamenalo, že výměna zásob zbraní darovaných Ukrajině a přestavba britských čísel produkce zbraní na přijatelnou úroveň bude trvat deset let. Evropská unie, která je nyní odříznuta od levné ruské energie, čelí možné děsivé vyhlídce rychlé deindustrializace. Je nejvyšší čas, abychom si přiznali, jak silně podceňujeme relativní velikost a sílu konkurenčních ekonomik, Včetně a zejména ruské. Tvůrci politik by také příslušelo, aby přehodnotili svůj současný politický přístup k ekonomickému státnictví. Sankce nejsou univerzálním řešením, zvláště když jednáme s národem, který má významnou ekonomickou moc. Ale především se rozhodněme, že už nikdy nebudeme vyslovovat slova Rusko má ekonomiku velikosti Itálie. Řekl bych, že není co dodávat. Snad jen to, že National Interest je tradiční, konzervativní, velký americký web. Ale to už dávno víte. No a je tu People's Voice TV. Evropská unie vyhrožuje Maďarsku trestem za zákaz pro pedofilní propagandy ve školách. Evropská unie přislíbila potrestat Maďarsko a zbavit matky a otce rodičovských práv poté, co maďarská vláda přijala zákon zakazující výuku pro pedofilní propagandy ve školách. Maďarský zákon na ochranu dětí vedl k soudnímu sporu proti této zemi a více než tucet levicových zemí Evropské unie se připojilo k boji proti přijetí tohoto zákona na ochranu dětí před sexualizací ze strany státu. Refundation.com uvádí Evropská komise, řídící orgán, který zahájil soudní řízení, uvedla, že maďarský zákon porušuje právo EU, základní práva a hodnoty EU. K žalobě proti Maďarsku se připojily země ovládané tvrdými levicovými vládami, včetně Francie, Německa, Rakouska, Belgie, Finska, Španělska a Švédska. Levicí ovládané země bojují za zbavení maďarských rodičů jejich práv a zároveň falešně obvinují maďarskou vládu z přijetí diskriminačních a homofobních zákonů. Nový zákon uzákonil různá opatření proti zneužívání dětí a proti pedofílii včetně zákazu institucí propagujících transgenderismus a homosexualitu u dětí mladších 18 let. Kritici tvrdí, že zákon omezí práva komunity LGBT+ a poruší jejich svobodu projevu. Zastánci však tvrdí, že zákon má chránit práva rodičů a jejich dětí. Maďarská vláda premiéra Viktora Orbána zdůrazňuje že vzdělávání ve školách nesmí být v rozporu s vůlí rodičů a že mají právo rozhodnout o tom, jakým způsobem budou s dětmi diskutovat o otázkách sexuality. V loňském roce vydal premiér prohlášení, v němž zopakoval cíle návrhu zákona. Vzdělávání ve školách nesmí být v rozporu s vůlí rodičů, musí být na nejvýš doplňkové. Jeho forma a obsah musí být jasně definovány a musí podléhat souhlasu rodičů. Kromě toho, rodiče také právem očekávají, že na platformách, které používají naše děti, by neměla být k dispozici pornografie, sexualita pro vlastní potřebu, homosexualita a programy na změnu pohlaví. Premiér Orbán jasně řekl, že nikdo v Maďarsku nikdy nebude diktovat dospělým, jak se rozhodnou žít svůj život. Maďarské zákony se nestahují na život, sexuální identitu nebo praktiky dospělých starších 18 let, ani na to, jak se dospělí chtějí vyjadřovat nebo veřejně prezentovat. Navíc svobodný dospělý člověk by neměl skládat účty ze svého života před žádnou světskou autoritou, pouze před Bohem, Až přijde čas. V nedávném rozhovoru v pořadu také Carlson Tonight se politický ředitel maďarského premiéra Viktora Orbána Baláš Orbán vyslovil proti právnímu postupu EU a řekl, že Maďaři hlasovali pro odmítnutí genderové propagandy. V roce 2021, kdy jsme si v Maďarsku začali uvědomovat, že se něco chystá, je to jako bouře, která se blíží. Do Maďarska přichází ideologie VOK, neboli propaganda kví do škol prostřednictví médií a nevládních organizací. A víte, dovedete si představit, jak na to reagoval obyčejný normální maďarský občan, řekl Takerovi Karlssonovi. V maďarštině nemáme slovo VOK, takže se lidé ptali, o čem to mluvíte, VOK? To je ten francouzský časopis nebo co? A pak jim začalo docházet, že je to, víte, něco vážného. Baláš Orbán dodal, že pro zákon hlasovali téměř 4 miliony Maďarů, kteří tak vyslali jasný signál, že chtějí zakázat transgenderismus a kví propagandu pro nezletilé. Podle něj je snaha zemí EU protestovat proti tomuto zákonu právním pronásledováním Maďarska. Bruselský Deep State, to je velmi podobné tomu z Washingtonu, zahájil právní pronásledování Maďarska, které je podporováno mnoha západoevropskými zeměmi. Východoevropské země si myslí něco jiného, ale probíhá politická a právní studená válka, řekl moderátorovi Takru Carlsonovi. Baláš Orbán prohlásil, že jeho vláda neustoupí a že maďarský lid v uvozovkách stojí za námi. To je jejich očekávání. Mým úkolem není být populární mezi bruselskými elitami, ale zastupovat zájmy svého lidu v Bruselu. Proto nemáme jinou šanci, než se prostě pustit do boje, vysvětlil. To je to, co Maďaři chtějí. O tom se nedá vůbec mluvit. A pokud jsou média, stát a velké mocnosti proti vám, vaší jedinou oporou je podpora lidu. Za to jsme velmi vděční. A my jim musíme sloužit. Jen pro doplnění. K tomuto článku je připojeno desetiminutové video citovaného rozhovoru. Teď zabrousíme do ekonomického světa a poslouží nám portál Infobrix. Řízení ekonomických vazeb mezi Indií a Ruskem ve stínu sankcí. Rusko je pro Indii důležitým zdrojem energie, surovin a vojenské techniky. Poskytování všech těchto zdrojů se stále více komplikuje v důsledku stále se zpřísňujících sankcí uvalených na Rusko od roku 2008. Indie sice jednostranné sankce neuznává, ale role USA v mezinárodní finanční architektuře znamená, že většina soukromých indických společností raději nebude s Ruskem obchodovat. Vzhledem k tomu, že indická ekonomika je z velké části poháněna soukromým sektorem, snižuje to možnosti ekonomické spolupráce s Ruskem. Indické obchody s Ruskem v oblasti obrany a energetiky jsou z velké části uskutečňovány společnostmi ve vlastnictví státu. Jedním z navrhovaných způsobů, jak umožnit hospodářské vazby mezi Indií a Ruskem, bylo používat indickou rupii a ruský rubl k úhradě dovozu, vývozu na místo spoléhání se na dolar jako prostředek směny. Vzhledem k nerovnováze ve vzájemném obchodu bude obtížné tento postup uskutečnit. Navzdory západním sankcím vůči Rusku se obchod mezi Indií a Ruskem v roce 2022 prudce zvýšil. Indický dovoz z Ruska činil od dubna do prosince 22., Celkem 32,8 miliardy dolarů, třikrát více než v předchozím roce. Tento nárůst je způsoben vyšším dovozem ropy a to kvůli přeskupení na světových energetických trzích. Současně se indický vývoz do Ruska snížil o více než třetinu a za stejné období činil pouhých 2,2 miliardy dolarů. Při takové nerovnováze v obchodu, nemůže fungovat bilaterální používání národních měn. Alternativy k zelené měně Řada zemí byla v minulosti postižena západními sankcemi a snaží se najít způsoby, jak dominanci dolaru obejít. Příkladem jsou Rusko a Čína, které pro dvoustranný obchod používají čínský Juan. Stejně tak se v roce 2022 objevila zpráva, že Saudská Arábie může přijímat platby za svou ropu v čínských juanech. Také Indie zkoumá možnost rozšíření používání rupie jako mezinárodní měny. V lednu 2023 Brazílie a Argentina rovněž uvedly, že zkoumají možnost dohody, aby dvoustranný obchod mohl probíhat v jiné společné měně než v americkém dolaru. Ačkoliv k tomu může existovat více motivů, určitou roli se hrálo znepokojení nad tím, jakou roli hraje americký dolar v mezinárodním obchodě a jak je využíván k vedení války jinými prostředky. Centrální banky po celém světě také během roku 2023 zvýšily své zásoby zlata, na rozdíl od dolarových rezerv je nelze blokovat. Několik ekonomik se snaží najít způsob, jak obejít americkou finanční hegemonii. Žádná z výše uvedených měn však pravděpodobně v dohledné době dolar nenahradí. Fiat měna je především o důvěře. V případě Číny je důvěra zásadním problémem. Pokud může stát zabavit majetek JK má, čí majetek je potom v bezpečí? Riziko je větší než riziko dolaru. V případě Latinské Ameriky je třeba vzít v úvahu jak stabilitu, tak důvěru. Argentina má v současné době více než tucet směných kurzů a inflaci přesahující 50 Brazílie a Argentina mezi sebou od 80. let 20. století 8x nebo 9x zavedly novou měnu. Na rozdíl od dolaru bude měna, kterou si diktují dvě vlády, málo důvěryhodná. V případě Indie je rezervní banka velmi citlivá na to, aby byla indická rupie držena v zahraničí. Indická rupie navíc není volně směnitelná. V příštích letech však bude hrát větší globální roli. Není to příliš známo, ale indická rupie byla před stolety měnou pro většinu zemí na okraji Indického oceánu. Ještě v roce 1969 používali indickou rupii jako svou měnu Spojené Arabské Emiráty a některé další státy Perského zálivu. Úloha indické rupie v mezinárodním obchodě klesla s tím, jak indická ekonomika v 60. a 70. letech 20. století relativně upadala. S růstem indické ekonomiky získá rupie zpět část své ztracené role. Do určité míry je indická rupie tvrdou měnou v Jižní Ázii pro země jako Sri Lanka, Nepál a Bangladeš. Jakmile indická ekonomika získá zpět své ztracené postavení, je možné, že indická rupie bude hrát větší roli v oblasti Indického oceánu. S tím, jak budou hrát větší roli ostatní měny, bude role dolaru automaticky slábnout, což poněkud zmírní dopad sankcí. Tato opatření budou dílčí a budou mít po několik let velmi omezený dopad. Sankce vůči Rusku však zůstanou na dlouhou dobu a plánovači musí myslet na 10 až 15 let dopředu. Mobilita pracovních sil. Rusko dováží z Indie jen velmi málo a to se pravděpodobně nezmění. Vzhledem k počtu obyvatel a demografickému vývoji bude Rusko poměrně malým trhem. Je třeba najít jiné způsoby, jak tuto rovnováhu vyrovnat. Jedním ze způsobů řešení této nerovnováhy je pohyb pracovních sil. Západoazijský model může být poučný. Indie dováží více než 1,5 miliardy barelů ropy, většinu ze západní Asie. Současně v západní Asii pracuje více než 8 milionů Indů, kteří tvoří velkou část z 90 miliard dolarů, jež Indie získává prostřednictvím zahraničních převodů. Tyto dva toky se částečně vzájemně vylučují. Kromě zboží a finančních prostředků je zde také otázka demografie. V případě západoazijských států je povolen pobyt bez občanství, čímž se řeší obavy z demografického posunu. Rusko by mělo tuto možnost vážněji proskoumat, podobnou dohodu, která by umožnila indickým pracovníkům pracovat v odvětví přírodních zdrojů a služeb s právem pobytu. Ale s určitými omezeními při získávání občanství. Remitence pracovníků mohou pomoci vyrovnat obchodní nerovnováhu mezi oběma zeměmi. Tyto remitence mohou také poskytnout objem potřebný k vytvoření finanční infrastruktury mezi oběma zeměmi. Tyto toky rovněž vytvoří prostor pro malé a střední podniky působící mezi oběma zeměmi. Na rozdíl od velkých korporací jsou tyto podniky dostatečně malé, aby se pohybovaly pod radarem a pro západní sankce je obtížnější je postihnout. Autorem je Amit Bhandari, spolupracovník Gateway House pro energetiku a životní prostředí Indie. A teď je tu Echo 24 CZ. Kde Česko vezme elektřinu? Do tří let se můžeme stát z vývozce dovozcem. Léčba elektrošokem. V jakémkoliv ze tří odhadů, tedy i v konzervativním scénáři, se už kolem roku 2025 měníme z vývozce elektřiny na dovozce. Už měsíc vysí na webu zpráva jedné státní organizace, která by u představitelů Českého státu měla vzbudit nejvyšší pozornost – ta organizace se nazývá Česká elektroenergetická přenosová soustava ČEPS a každým rokem vydává analýzu nazvanou Hodnocení zdrojové přiměřenosti elektrizační soustavy České republiky do roku 2040, zkráceně zprávu o zdrojové přiměřenosti. ČEPS do ní spočítá zdroje elektřiny v zemi, zakalkuluje mezery, které v příštích letech až do roku 2040 vzniknou už ohlášeným odpojením některých elektráren. Věr na principu předběžné opatrnosti z budoucích zdrojů zahrne pouze ty, které už jsou dovedeny do vysokého stupně připravenosti bere do úvahy i politiky, vymyšlené povolenky a další plány politiků, které se nějak promítnou do spotřeby elektřiny, což jsou dnes hlavně plány na přechod k elektromobilitě a ve vytápění k tepelným čerpadlům a ovšem dekarbonizaci průmyslu, což je masivní přechod na zelený vodík. Letošní zprávě o zdrojové připravenosti věnujeme rozhovor s generálním ředitelem ČEPS Martinem Durčákem. Durčáků střízlivý, profesionálně neutrální tón by čtenáře neměl mílit. Obsah zprávy je dramatický a scénáře ve zprávě načrtnuté se téměř komentují sami. Jsou čtyři, a kromě prvního, který se opírá pouze o plány provozovatelů a nebere tedy do úvahy zásahy z hora, jsou sestaveny podle rychlosti, s níž politická třída povede do ekonomiky postavené na spalování fosilních zdrojů u nás uhlí až do cíle uhlíkové neutrality. První scénář se jmenuje konzervativní, druhý progresivní, třetí dekarbonizační. Česká vláda se podle svého programového prohlášení a výroků ministra životního prostředí pohybuje někde mezi scénářem konzervativním a progresivním. Ale vývoj v Evropské unii, kde pořád ještě udávají tón urychlovači v Evropském parlamentu a Evropské komisi, vede k nutnosti propočítávat i scénář dekarbonizační. Těžiště této zprávy není v cenách elektřiny pro příštích 17 let, ale vůbec v její dostupnosti. Je tu předposlední příspěvek. Michal Svatoš a CZ24 News Totožnost vysokých ukrajinských diplomatů, kteří osobně v Praze na Václaváku v době demonstrace vystoupili proti Čechům a zasahovali do vnitřních záležitostí České republiky, odhalena. Je nutné, aby poslanci parlamentu žádali vládu o jejich vyhoštění. V dnešní analýze dokážeme, že čtyři vysocí diplomaté Ukrajiny v Česku se osobně a aktivně zúčastnili svědomím vlády České republiky a zřejmě tak i pod ochranou policie České republiky proti akce u muzea namířené proti demonstraci Česko proti bídě svolané Jindřichem Reichlem na Václavské náměstí. Jde o flagrantní porušení suverenity České republiky a nehorázné vněšování do vnitřních záležitostí České republiky diplomaty cizího státu Ukrajiny. Proti občanům České republiky demonstrujícím proti bídě vyvolané vládní politikou České republiky tak aktivně, na pravděpodobnou objednávku vlády České republiky vystupují diplomaté cizího státu. To je absolutní skandál fialovy vlády a porušení suverenity České republiky. Za prvé, nejprve si vysvětlíme, jak reagovaly arabské země v roce 2021 na obdobný skandál vyvolaný českým velvyslancem v Kuvajtu, a jak reagovalo Polsko a Německo na skandály ukrajinských velvyslanců v minulosti. V roce 2021 rozpoutal vyslanec České republiky v Kuvajtu dvořák mezinárodní skandál a proti českou kampaň v celém arabském světě. Velvyslanec Dvořák v době vrcholících střetů mezi Palestinci a Izraelci vyvěsil jako úřadující velvyslanec Česka v Kuvajtu na internet izraelskou vlajkou se svou fotografií a s nápisem Stojím za Izraelem. Jenže stát Kuwait, kde byl velvyslancem, neuznává stát Izrael podobně jako řada arabských zemí. Stát Kuwait byl tak uražen chováním českého velvyslance a rozpoutal okamžitou zuřivou kampaň a dokonce vyhrožoval, že vyhostí velvyslance dvořáka z Kuwaitu. Velvyslanec Dvořák byl dokonce předvolán k podání vysvětlení, což je jeden z nejvyšších diplomatických prévů krajní nespokojenosti, aby své chování v Kuvajtu vysvětlil. A co se stalo? Dvořák si i hned po předvolání veřejně posypal hlavu popelem a na oficiální stránky České ambasády v Kuvajtu nechal umístit rozsáhlý nápis, že se extrémně kaje a omlouvá za to, že umístil na internet fotku sebe s lajkou státu Izrael a že veřejně všem Arabům slibuje, že po zbytek výkonu svého úřadu českého velvyslance v Kuvajtu se lidově řečeno polepší a takového chování, které muslimy uráží, už nikdy nebude opakovat. Obdobně se za nemístné výroky musel z funkce vyslance v Německu dokonce pakovat tamní ukrajinský vyslanec. Za druhé, jak ukenčtí diplomaté letos zasahovali do ústavou zaručeného práva Čechů na pokojnou a nenarušovanou demonstraci. 22. dubna Jaroslav Foldina, poslanec za SPD, na otázku o průběhu poslední demonstrace na Václavském náměstí u Národního muzea byla jakási protidemonstrace. Máte k ní nějaký komentář? Odpověděl. Demonstrace českých občanů proti české vládě je vnitřní záležitostí České republiky a pokud do této záležitosti chce zasahovat kdokoliv jiný, v tomto konkrétním případě tedy Ukrajinci, tak to z jeho strany svědčí v nejlepším případě o neúctě k naší zemi a k našemu národu. V neděli ale šlo pouze o pár pomatených jedinců, takže bych tomu nedával velkou váhu a dodal, že nezná totožnost těchto proti Čechům demonstrujících Ukrajinců. Aby poslanec Foldina věděl, kdo jsou ti pomatení jedinci, kteří proti němu u muza demonstrovali, když hovořil ke 30 tisícům zkromážděných občanů České republiky na demonstraci svolané Jindřichem Reichlem proti bídě, zveřejňujeme jejich totožnost. Vitalij Usatý, šarže d'affaires Ukrajiny v České republice. Oleksij Nogoriansky, vojenský přidělenec Ukrajiny v České republice. Oleksandr Orlik, diplomat Ukrajiny České republiky. Nadia Maliovana, diplomatka Ukrajiny v České republice. Vláda Petra Fialy o účasti těchto demonstranců, diplomatů na demokracii proti Čechům demonstrujícím proti bídě musela vědět, protože jejich oficiální účast na akci u muzea potvrdila Ukrajina i v tomto oficiálním komuniké, ve kterém se v kontextu de facto přiznala, že akce u muzea byla namířena proti demonstraci na Václaváku. U schodů Národního muzea v Praze se na znamení Solidarity s Ukrajinou sešli zástupci ukrajinské diaspory a místní aktivisté, kteří si uvědomili, že nyní brání celý evropský kontinent. Akce, která se konala z iniciativy české organizace Pulse of Europe, se zúčastnil také dočasný šarže Dafer Ukrajiny Vitaly Usaty, přidělenec obrany Oleksii Nagoriansky, diplomaté velvyslanectví Alexander Orlik a Nadia Maliovana. Diplomatická mise Ukrajiny v České republice zároveň oznamuje, že ve stejnou dobu probíhala na Václavském náměstí protivládní demonstrace, která neměla nic společného se skutečným postojem českého prezidenta, vlády, parlamentu a české společnosti k Ukrajině. Tady je uveden zdroj Don Patriot News nezisková organizace ukrajinských nacionalistů na Donbase. Tímto přiznáním o účasti vysokých ukrajinských diplomatů na proti demonstraci proti 30 tisícům Čechům demonstrujícím pokojně proti bídě v dubnu 2023 na Václaváku vyvolala Ukrajina spekulativní otázku, zda se její vysocí diplomaté účastnili i podobné proti demonstrace v březnu 2023, která vyvolala kontroverzní policejní zásah proti profesoru Ševčíkovi a při které policie České republiky zbytečně ne neurvale vytlačovala české demonstranty nespokojené s ukrajinskou vlajkou na muzeu ze schodů k muzeu. Pokud byli i na této protidemonstraci vysocí ukrajinští diplomaté, je pravděpodobné, že policie České republiky zakročila takto agresivně proti občanům České republiky, aby chránila cizí diplomaty, kteří se účastnili demonstrace proti demonstraci Čechů proti bídě. To by pak byl neuvěřitelný skandál a je zajímavé, že bezpečnostní výbor parlamentu České republiky se touto otázkou při prověřování zásahu policie na schodech k muzeu vůbec nezabýval. O tom, že na březnové protidemonstraci u muzea mohli být přítomni vysocí ukrajinští diplomaté, svědčí obdobné komuniké ambasády Ukrajiny v České republice z 11. března 2023 která je takřka na vlas podobná komuniké ze 16. dubna, jen mlčí o účasti diplomatů u muzea. Text ukrajinského komuniké ze 16. dubna tvrdí, že demonstrace proti bídě na Václavském náměstí nemají nic společného se skutečným postojem českého prezidenta, vlády parlamentu a české společnosti k Ukrajině, která od prvních dnů plné ruské ozbrojené agrese poskytuje Ukrajině důležitou komplexní pomoc. Ukrajina tak veřejně přiznává, že český prezident, vláda a parlament nemají nejmenší zájem požadavky demonstrantů proti bídě akceptovat a nebo o nich jednat. Nezbývá tedy než demonstrovat víc a společně, jak vyzývá třeba Jaroslav Foldina. Tato ukrajinská komunike je třeba ovšem převážně považovat za určená vlastnímu lidu, protože ten se stále více a častěji bouří proti nuceným odvodům do války, jak ukazuje třeba tato včerejší demonstrace ukrajinských žen v rodném městě prezidenta Zelenského. Ukrajinky demonstrovali, protože jejich mužové odvedení na frontu nemají co jíst, nemají s čím bojovat a osobní ochranné vesty si musí kupovat za vlastní peníze od ukrajinských velitelů, ačkoliv ti je dostávají z NATO zadarmo. Ukrajinky chtěli vědět, kde jsou jejich muži a jaká budou opatření ke zlepšení jejich zásobování a vybavení. Jak uvádí samotný server ukrajinských nacionalistů, místní vojenčtí papaláši jim raději neodpověděli. Stejně tak i Fiala neodpovídá, co podnikne proti bídě v České republice. Jeho jediný plán se tak zdá být zadlužit Českou republiku, jak to až půjde vypůjčené biliony rozdat různým fialovým souvěrcům, nohsledům, lokajským politikům a úředníkům a pak podle návrhu Pekarové Adamové všechen český státní majetek rozprodat a podle plánu EU český suverénní stát zrušit a podřídit jako protektorát Bruselu. Je na čase, aby vlastenci v parlamentu nastolili otázku, jak jde suverenita České republiky dohromady s cizími diplomaty, kteří demonstrují pod ochranou policie proti chudým Čechům. Když se český velvyslanec Dvořák potupně omluvil kuvajťanům, musí se snad i Ukrajinci aspoň nejméně slušně omluvit Čechům. Na Ukrajinu bych je raději zpátky neposílal, aby jim tam Putin neublížil. Jsme přece humanisté a proti válce ale máme přece také svoji českou, moravskou i sleskou hrdost a do svých záležitostí si cizí diplomaty zasahovat nenecháme. A nakonec jsem si nechal další globalistickou šílenost. Badatelnec zpracoval, respektive přeložil článek Lance Johnsona z portálu Natura News – Rýže je nejnovnějším cílem klimatického kultu a globální války za vyhladovění lidstva. Rýže, třetí nejpěstovanější zemědělská plodina na světě, je nejnovějším cílem války globalistů za zničení zásob potravin a zotrčení obyvatelstva hladem. V rámci boje proti změně klimatu se nyní zemím nařizuje, aby omezili produkci rýže kvůli emisím metanu z rýžových polí. Rýže je zodpovědná za přibližně 10% celosvětových emisí metanu, plynu, který během dvou desetiletí zachytí asi 80 krát více tepla než oxid uhličitý. Vědci tvrdí, že pokud chce svět snížit emise skleníkových plynů, nelze pěstování rýže ignorovat, uvedla agentura Associated Press. Produkce rýže živí obrovské množství obyvatel, ale nyní je napadána kultem klimatických změn. Rýže je základní potravinářskou plodinou, která v minulém století umožnila masivní růst populace v celé Asii. Dnes je nad slunce jasnější, že agenda globálního oteplování a kult změny klimatu Nejsou ničím jiným než propagandistickou zbraní globalistů, která má zničit energetickou nezávislost, potravinovou soběstačnost a populační růst. Tento kult klimatického soudného dne se nezaměřuje na různé znečišťující látky. Zaměřují se na přírodní molekuly, které jsou nezbytné pro život rostlin, jako je oxid uhličitý. Zaměřují se na používání hnojiv na farmách čímž brání produkci potravin, například zavíjání farem v Nizozemsku. Zaměřují se na populace krav na rančích a ve výkrmnách a nyní se zaměřují i na rýžová pole. Jejich tajnými cíly jsou hlad, globální depopulace a otroctví. Björn Olesander z Mezinárodního institutu pro výzkum rýže řekl, Rýže, která se liší od ostatních plodin, roste na poli ve stojaté vrstvě vody, což znamená, že nedochází k výměně vzduchu mezi půdou a atmosférou. To znamená, že v půdě panují aneorobní podmínky a to znamená, že v půdě jsou aktivní jiné bakterie, než jaké bychom našli u pšenice nebo kukuřice. Tento přirozený proces je dnes údajně zodpovědný za globální oteplování a ničení planety. Aktivisté za změnu klimatu mají vymité mozky a věří v něco abstraktního, co jim dává pocit nadřazenosti nad ostatními lidmi, zatímco jejich zemi je zcela ukradena energetická nezávislost a potravinová bezpečnost. Centrální plánovači, kteří stojí za programem změny klimatu, chtějí depopulaci. Otevřeně prosazují, aby lidé žili v jednobuněčných a 10 až 15 minutových městech, byli zadrátovaní nebo naprogramovaní a závislí na broucích, laboratorně pěstovaném mase, mRNA vakcínách a umělých potravinách. Globalisté se snaží snížit počet obyvatel tím, že se zaměří na produkci rýže. Ve Spojených státech se 80% veškeré spotřebované rýže vypěstuje na domácích farmách. Miliony tun rýže se rozdělují po celém světě v rámci boje proti nedostatku potravin. Klimatická pravidla pro produkci rýže by jen v USA omezila 5563 pěstitelů rýže. Tito zemědělci pěstují rýži na celkem 2,8 milionech akrů, většinou na rodinných farmách v Arkansasu, Kalifornii, Louisianě, Mississippi, Missouri a Texasu. Pokud však tyto rodinné farmy dostanou příklad splnit globální metanový závazek, pak by se mohly stát terčem zájmu OSN a být nuceny vzdát se své zemědělské činnosti. To je zvěrstvo, které se již děje v Evropě i jinde na světě, vysnucené uzavření farm v Nizozemsku kvůli dusíkatým hnojivům. Ve Větnamu se pěstitelé rýže zavázali snížit globální emise metanu informuje o tom agentura Associate Press. V rámci globálního závazku snížit emise metanu se Vietnam a několik dalších velkých producentů rýže v Ázii zavázali snížit emise o 30% do roku 2020 respektive 2023. Ale dva největší producenti rýže, Čína a Indie, se k závazku nepřipojili. Čínští představitelé se opakovaně odmítli podílet na propagandě kolem globálního oteplování a kultu změny klimatu, protože se snaží využít západní hysterie ve svůj prospěch a ovládnout globální scénu. Na druhé straně zaprdaní vůdci na západě podlehli kouzlu fašismu a v současné době sklízejí plody své práce v podobě pokračující inflace a nedostatku potravin. My jsme na konci. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se do čtvrtka loučí ovšem dálý bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.